Dobrý den, sledujete webinář Národního pedagogického institutu, konkrétně projektu SIPO. Jsem Jiří Nekola a budu vás dnešním webinářem provázet. Metodické doporučení Ministerstva školství k návratu žáků do škol, odkaz na něj najdete pod tímto videem, se mimo jiné věnuje i problematice závěrečného hodnocení. Připomínám, že jsme se podobné problematice už věnovali dvakrát v samostatných webinářích. Odkazy na ně taktéž najdete pod tímto videem. Mým dnešním hostem je Tomáš Pavlas z České školní inspekce, kde pracuje jako referent oddělení metodik a analýz. Mimo jiné se aktuálně věnuje i hodnocení distanční výuky na základních a středních školách, ale i v mateřských školách. Dále se zabývá problematikou podpory inspekční činnosti, například v oblasti hodnocení klíčových kompetencí. Pan Pavlas má bohaté zkušenosti s prací ve školách, 30 let učil na základních a středních školách. 13 let se podílel na vedení gymnázia. Dobrý den, Tomáši, já vás vítám na dnešním webináři. Tomáši, prosím vás, když jste byl žák, dostal jste někdy známku, která se vám zdála nefér? Ale samozřejmě, každá známka, s kterou jsem nějak nebyl ztotožněn, která neoceňovala to, co jsem si myslel, že jsem dosáhl, pro mě byla nefér. Bylo jich malinko, ale byli takový. Vzpomínáte rád na učitele, kteří vás hodnotili přísně, ale spravedlivě? Já jsem měl takového dějepisce. Upřímně řečeno, je to různé. Někdy jsem měl pocit, že ti lidé, možná, že to je až zpětně jako viděno, že ti lidé zbytečně hráli divadlo a měl jsem radši lidi, kteří se dokázali dostat i nad věc a zasmát se a sice naučili, ale zároveň byli příjemní a pohodoví. Myslíte si, že se nyní může zdát žákům, když se vrací z online výuky do rotační výuky, hodnocení nespravedlivé, že můžou tohle cítit jako větší problém než obvykle? Myslím si, že to je dobrý příměr. Jestliže si představíme, kdy pro nás bylo hodnocení nespravedlivé, tak ten příměr se současností je úplně stejný. V situaci, kdy nebudu rozumět tomu hodnocení, které mi poskytuje učitel, tak v tu chvíli bude nespravedlivé. Ono může být totiž nespravedlivé i obráceně, že mě paušálně někdo začne chválit a já si nejsem vědom toho, že bych odvedl tu práci, za kterou mě chválí. Takže určitě ano. Ale ona asi to, myslíte, že nastane situace, že učitelé nyní budou paušálně chválit za online výuku? Zpětně řekněme. To si nejsem jist, to učitelé, kteří jsou velmi spravedliví a snaží se držet všech jaksi nastavených pravidel, která nějak mají. A potom jsou učitelé, kteří hodnotí paušálně. A to můžou hodnotit paušálně jaksi negativně, ale i pozitivně. A ve své praxi jsem se potkal s lidmi, kteří vlastně hodnotili paušálně i pozitivně. Takže si to dovedu představit, že i v této situaci to může být takové, jako, no, že jste byli skvělí, všichni jste pracovali a přitom já jako žák budu vědět, že jsem vlastně to proflinkal a že bych naopak bral, kdyby mě někdo seriózně zhodnotil a řekl, jako, no, hele, tadyhle si to neodvedl pořádně, jak se to mělo dělat a zkusme se na to podívat a pusť se do toho a tak dále. Takže to paušální hodnocení můžou žáci vnímat jako něco. Vy vlastně jako učitel o mě nestojíte,
neberete mě vážně a to hodnocení jste prostě jenom udělal, protože musíte. Přesně. To je, myslím, něco, co si žáci špatně pojmenovávají, ale je to vlastně to, co jim nejvíc vadí, že ten učitel s nima nemluví na rovinu, že je hodnotí povrchně. My se dneska budeme věnovat závěrečnému hodnocení, ale žáci se nám teď vrací do škol a aby to závěrečné hodnocení měli učitelé z čeho vytvořit, tak budou potřebovat známky, řekněme. Myslíte si, že teď bude nějaký vyšší tlak na to, aby učitelé ty známky dohnali? My se na to zaměřujeme a budeme to jako Česká školní inspekce sledovat, protože ta obava tady je. V tuto chvíli tu informaci nemáme, protože se teprve žáci vracejí do škol, ale určitě ta obava je oprávněná, protože zase učitelé chtějí být spravedliví při svém závěrečném hodnocení a proto, aby byli v uvozovkách spravedliví, tak potřebují mít hodně podkladů klasifikačních a tudíž mají pocit, že by ty klasifikační podklady měly od samého začátku hnedka sbírat. Přesto se jak si domníváme, že alespoň část škol bude si pozitivně vstřícná k těm doporučením, které dává ministerstvo školství a my a další organizace, které říkají, jako ne hned z kraje se na ty děti vrhněte, ale věnujte se tomu, abyste měli nějaké adaptační období. Takže ta obava tady je, jak velký podíl těch učitelů a škol bude, to si troufneme říct až s nějakým odstupem. Jinak to metodické doporučení, o kterém jsme mluvili na začátku, zmiňuje i problematiku adaptačního období. Myslíte si, že je nyní vyšší pravděpodobnost stížností ze strany rodičů na školu v souvislosti se známkováním? Pravděpodobně ano. Spíš ale nežli v tomto bezprostředním období, které teďka přichází, až v souvislosti se závěrečným hodnocením. To závěrečné hodnocení berou rodiče mnohem vážněji a budeme-li to srovnávat s jinými roky, tak vždycky to závěrečné hodnocení je tím, co vyvolává nějakou větší diskuzi a tudíž snahu rodičů se proti tomu nějak jako postavit, protože mají pocit, že to hodnocení bylo nespravedlivé vůči jejich dítěti. Pravdou je, že v tuto chvíli asi většina rodičů bude víc řešit techniku návratu těch žáků, nežli samotné hodnocení. To hodnocení přijde na řadu někdy v tom červnu a bude určitě zase v nemalém podílu škol problémem pro některé z těch rodičů. Můžou učitelé udělat něco pro to, aby těm případným budoucím problémům a stížnostem předešli už v tuhle chvíli? No jej. 99, ne-li 99, tak 98% veškerých stížností je o komunikaci. Rodiče nerozumí tomu, co se děje, žáci špatně anebo nesprávně interpretují to, co se děje a z toho vzniká potom pocit, že je potřeba to řešit nějakou jinou cestou, nežli přímou komunikací. Ten, kdo to má v rukou, jsou jedině učitelé a jedině škola a když nastaví tu komunikaci dobře, to znamená, rodiče ví, podle čeho se bude hodnotit. Jsou s tím srozuměni, rozumí to, neberou to, že to je na úkor jejich dítěte, ale že to je v rámci pravidel, která by měla být spravedlivá, rovná pro všechny a tak dále, tak samozřejmě to snadno předejde problému, který se potom jaksi provalí do nějaké stížnosti, která je vlastně jenom dokladem toho, že jsem to nebyl schopen odkomunikovat ve škole. Bál jsem se, že se ta škola se mnou jaksi nechce bavit, nebo že mě vlastně vůbec neporozumí a tudíž to někam píšu dál.
ale když by ta škola jaksi se snažila najít platformu a vyvolávala tu komunikaci dřív, tak je skutečně valná většina veškerých stížností něčím, co se vyřeší dohodou těch obou dvou stran, protože naši inspektoři často jsou těmi mediátory právě té dohody mezi školou a zákonnými zástupci, protože si prostě nebyli schopni sednout už předtím a jako porozumět jeden druhému, co vlastně říká a co chce, protože ten zájem není vždycky protichůdný. Je tahle potřeba komunikace školy s rodinou v tuhle chvíli akutnější? Doporučujete ji zintenzivnit jako Česká školní inspekce? My jsme ji doporučovali zintenzivnit od samého počátku té distanční výuky. Je to totiž něco, co si neuvědomí dobře škola, protože ten, kdo komunikuje směrem k někomu, tak má pocit, že to komunikuje a že tam není žádný problém. Ale ten, kdo to přijímá, tak někdy má ten problém, že tu informaci nenajde, nebo té informaci nerozumí, nebo tu informaci nedostává tehdy, když on ji potřebuje. A tudíž jsme vlastně celou dobu říkali, že je to celé období o hledání komunikačních cest směrem k zákonným zástupcům. Nejenom k některým, ale v podstatě ke všem, což znamená mnoho různých kanálů. A v tuto chvíli, kdy zase dochází k nějaké změně, vystávají na straně rodičů mnohé otazníky, tak je potřeba hodně, hodně komunikovat. Dobří ředitelé to automaticky dělají a vědí, že tím předejdou mnoha problémům, které potom nemusí řešit ex post, ale ne vždycky všichni a někteří mají pocit, že když to dají na web, takže to vlastně odkomunikovali. Ale ono to tak nefunguje úplně dobře. Jasně, takže mohly by to být třeba, řekněme, rodičáky formou Teamsové konference a tak dále, když se nemůžou vidět osobně, kde si můžou prostě ty dotazy hned na místě zodpovědět a vyjasní se všechny nesrozumitelná místa? Určitě. Nás třeba vysloveně téma toho, jakým způsobem se komunikuje ten návrat, zajímal, protože si myslíme, že to je prostě příležitost tomu se s těmi rodiči potkat a říct si, aby oni přesně věděli, co bude následovat, jak to adaptační období bude vypadat. Protože ta nejistota je pramenem potom mnoha obav, které se projeví v nějakých a priori soudech a a priori situacích, které už jako potom gradují. Takže to jaksi obroušení těch hrán a šanci říct i nesouhlasné názory ze strany rodičů. Je to sice méně příjemné, když člověk slyší nesouhlasné názory, ale je to příjemnější, když si to vyříkáme, než když to potom se přesune na jinou platformu a vede to k nějakému jaksi odsudkům, k tomu, že to dítě nebo ten žák ztrácí zájem o školu, protože doma mají averzi vůči škole a tak dále. Takže určitě různé formy třídních schůzek, možnost dotazníků směrem k rodičům, kdy se jich na některé věci je vhodné vyptávat, je určitě tou cestou, jak tu komunikaci, jak ten práh komunikační snižovat tak, aby byl pro většinu těch rodičů, aby ta škola byla bezbariérová. Asi si každý z nás vybaví tu situaci, když přicházel jako žák do školy, anebo jestli byl někdy v situaci rodiče, a tak prostě má ten pocit, že jde na úřad a trochu má jako obavu. Jo? A tohleto, prostě, no a s tímhletím jako pracovat a uvědomovat si, že to ty lidi mají, tak to je strašně důležitý. A když tohleto vedení školy si uvědomuje, tak s tím může pracovat. Jako úplně to neodstraníte. Ale když snížíte ten práh, tak je šance, že ti lidé vám porozumí a vy porozumíte jim. Dobře, tak tím, že teď budou školy hodně komunikovat, když se vrací i druhý stupeň, mluvíme-li o základních školách, předejdeme problémům při závěrečném hodnocení. Vraťme se k tomu závěrečnému hodnocení, který je hlavním tématem dnešního webináře.
Změnila se nějak legislativa ohledně závěrečného hodnocení v letošním školním roce? V podstatě ne. Závěrečné hodnocení na vysvědčení zůstává ve stejných podobách, v jakých jsme se s nimi mohli potkávat už předtím. To, co se proměnilo, je způsob využívání toho závěrečného hodnocení, protože školy byly postaveny a učitelé před hodně odlišnou situací oproti předcházejícím letům. Jaké formy závěrečného hodnocení jsou tedy možné? Když se na to podíváme z toho, jak jsou využívány, tak tou nejběžnější je závěrečné hodnocení klasifikací, kdy se dávají klasifikační stupně, buď to číslem nebo slovně, ale v podstatě klasifikace. To je nejčastější způsob závěrečného hodnocení, které je zde dlouhodobě zažité a všichni jsou na něj zvyklí. My jsme ale už loni na konci školního roku a potom i v průběhu tohoto školního roku a před prvním pololetím doporučovali ve spolupráci s ministerstvem školství, aby školy mnohem víc vyučívaly těch druhých dvou forem. To je forma slovního hodnocení, o které jsme přesvědčeni, že dokáže lépe, když je kvalitně udělaná, tak dokáže lépe popsat tu situaci toho žáka, to, co skutečně dosáhl. To znamená, že ta informace je v mnohem širším, jaksi mnohem širší obsah má, než ta číselná nebo slovní klasifikace. Já na to občas používám ten příměr těch třídních schůzek v Marečku, podejte mi pero, kde tam přijedou ty rodiče z těch Kojčic a ten učitel jim řekne dvojka a oni s tou informací dvojka, která je absolutně o ničem, zase odcházejí. Tak prostě někdy to tak je, to vysvědčení prostě je o nějakých číslech, ale vůbec nevypovídá vlastně o tom, co se ten žák naučil nebo nenaučil. Takže proto jsme hodně apelovali na to slovní hodnocení, ale z pololetí víme, že na těch školách začali používat ve větší míře spíš kombinované hodnocení, kdy kombinovali slovní hodnocení a klasifikaci, kdy tím slovním hodnocením jaksi podkládali ty klasifikační informace nebo ty klasifikační výstupy. Dobře, takže klasifikace, pak je kombinovaná forma a nakonec slovní hodnocení. Co je v případě přechodu na to slovní hodnocení pro školu, možná i pro rodiče a pro žáky, podle vás nejtěžší? No, budu se pořád motat okolo slova komunikace. Je-li to komunikace, tak musí rozumět. Musí tomu rozumět rodiče, musí tomu rozumět žáci a tudíž slovní hodnocení na vysvědčení nemůže být složeno z frází. Někde jsem jako četl občas, že někdo doporučuje jednoduchý překladač takových jako do nějakých takových univerzálních věd, které se napíšou do toho. No, to je sice pěkné, je to slovní hodnocení, ale nikdo mu nerozumí, stejně jako nerozumí vysvědčení se známkami. Takže má-li dobře být srozumitelné, tak je to náročné, protože budu-li chtít, aby tomu rozuměli rodiče, žáci, tak to musí být napsané srozumitelným jazykem pro rodiče a žáky, ale zároveň to musí být obsahově podložené. To znamená, že já musím během roku si skládat tu informaci o tom žákovi. Není to tedy vysvědčení, které by vzniklo ze dne na den, že to dokážu, ano, vzniká potom v té finální podobě v tu chvíli, kdy to ten pedagog píše. Ale znamená to, že těch podkladů musí mít velké množství a ty podklady nemohou být zase, mám tam samé dvojky a občas trojku, ale musím vlastně vztahovat k tomu obsahu vzdělání, který v tom půlroce ten žák absolvoval. To znamená, co zvládl, co nezvládl,
co mu jde perfektně, co mu nejde, abych vlastně v tom hodnocení toto stručně shrnul. Není důležité, aby to bylo dlouhé, ale aby to bylo obsahově výstižné. A pochopitelně, že toto ti rodiče musí být schopni akceptovat a musí tomu rozumět. Protože zavést slovní hodnocení, které rodiče nechtějí číst, je vcelku nesmyslné a byť bychom byli rádi, aby se slovní hodnocení používalo, tak bez tohoto kroku směrem k rodičům by to nedávalo žádný smysl, protože by to vlastně ztratilo ten komunikační efekt, protože by se najednou ta část, se kterou se škola snaží komunikovat prostřednictvím toho vysvědčení, vlastně nedobrala toho, jak to je. Protože aby si přečetl rodič hezké slovní hodnocení řekl, no a jako má dvojku nebo trojku. A jo, a teďka on tomu potřebuje rozumět a musí jako rozumět, co vlastně se tam skrývá za informace. Ta informace je o tom, co ten žák zvládl a co bude potřeba, aby na čem by měl pracovat a tak dále. A takže tak. Takže nejtěžší je podle vás prostě čas, který tomu přechodu z té klasifikace na slovní hodnocení musí škola učitele věnovat? Určitě to není jednoduchý proces. Vím od mnoha ředitelů, že by rádi přišli na slovní hodnocení a uzávěr na základní škola. A jsem tomu rád. Na druhou stranu si uvědomuji, že to musí akceptovat učitelé. A to je v první chvíli trápí, protože aby někdo, kdo desítky let nebo 10 let používal jinou klasifikaci, tak aby začal si vlastně dělat podrobnější poznámky obsahového charakteru, jak ten žák to zvládá, tak to je nějaký proces. Ale v tom druhém sledu samozřejmě jsou to i ty rodiče, protože i pro ty rodiče to musí být. Ale tady by asi bylo lepší, kdyby vyprávěl někdo z ředitelů, kdo to slovní hodnocení zavedl, protože se to dá, ono to není tak, že by to jako se nedalo, ale znamená to prostě nějakou cestu, na kterou jsme se vydali a na té cestě musím udělat nějaké kroky postupné a s tou veřejností se musí pracovat. Většinou těm žákům to je srozumitelné a nemají s tím zásadní problém, jestliže to budou akceptovat i ti rodiče, a musí to být ale uměrně dlouhé. Vím o školách, které v dobré víře dělají slovní hodnocení velmi rozsáhlá a pro žáky na prvním stupni to jsou v podstatě jako nezajímavé texty, protože je to pro ně nesrozumitelný vlastně. Jo? A to, tím pádem to vysvětlení ale ztrácí svůj efekt, protože když ho potom donese babičce nebo prarodičům a ukáže jako vysvětlení a on tam jako vidí dlo a ona se ho zeptá, tak co, jak seš, jako, daří se ti? A on vlastně neví, co tam je napsaný. Jo? Tak v tu chvíli to ztrácí smysl. To znamená, musí se najít ta správná míra, tak, aby ta komunikace tam vůbec proběhla. Já jenom upozorním na to, že v linku pod tímto webinářem najdou diváci odkaz na jiný webinář, který jsme právě se třemi řediteli natočili již a kteří se právě k problematice zavádění slovního nebo kombinovaného hodnocení vyjadřovali. My jsme tady mluvili o známkách, zároveň jsme si řekli, že zavést slovní hodnocení není prostě jednoduché a chce to nějaký čas. Takže každá škola je teď na té pozici někde jinde. A když už nám probíhala tak dlouho ta online výuka, tak proč si myslíte, že bylo pro učitele komplikované získávat v distančním vzdělávání známky? Ta distanční výuka byla skutečně takovou zajímavou zkušeností, kterou učitelé zažívali všichni. A ne všichni si uvědomovali, že to nepříjemné je dobrým důvodem pro to přemýšlet, zdali náhodou by se to nemělo změnit i v normální výuce. Jednou z těch nepříjemných věcí bylo vysloveně získávání klasifikačních podkladů. Protože mnozí učitelé si stěžovali a zcela úplně jako logicky a oprávněně, že když zadají nějakou práci, tak si nejsou jistí, do jaké míry tu práci dělal
žák sám, zdali to náhodou nedělali za něj rodiče. U té distanční výuky, když probíhala synchronně, si nebyli jistí, zdali tam ti rodiče někde nejsou v pozadí a zdali mu vlastně neradí. A tím pádem měli pocit, že tam ztrácejí jaksi objektivitu toho hodnocení. A čím víc se snažili známkovat, tím víc se dostávali do té spirály jaksi problémů, protože samozřejmě každý z nás chce dostávat jedničky. Kdo z nás by chtěl dostávat, mimo toho, že chceme být jako nějaký frajeři a dělat jako ptákovinky, dostávat pětky, tak pro tu jedničku jsou ochotni ti aktéři něco nasadit. Když ty rodiče jsou na to motivovaní, aby měli to její žák, to její dítě jedničku, tak prostě se tomu věnují. A výsledek je potom ten, že ta klasifikace známkami je vlastně velmi problematická. Učitelé to řešili tak, že snižovali hodnotu těch známek. Takže potom během toho distančního období sbírali známky, které měly velmi nízkou hodnotu a přišli žáci do školy a teďka rychle napsali písemku, která měla 10x větší hodnotu. Čímž se snažili jakoby objektivizovat tu klasifikaci v době distanční výuky. Kdyby se místo toho soustředili na ten obsah, bavili se s žáky o tom, co jim jde, co jim nejde, co umí, co neumí, tak tam ta komunikace je mnohem snazší, protože tuhle tu informaci jsem ochoten poskytovat ve chvíli, kdy není sankce, nemám pocit sankce za to, že něco nevím a dostávám pětku. No a to byla ta příležitost v té distanční výuce, kterou někteří učitelé využili a uvědomili si, že vlastně se mnohem víc mají bavit o obsahu a mnohem míň o známkách a možná my v to doufáme, toto přinesou do běžné výuky, protože to opravdu jako je zajímavější, ale ne všichni to jaksi pochopili a někteří se skutečně těší na běžnou výuku, že budou zase těmi pány situaci a budou mít jistotu, že když píšou písemku, takže tam nikdo neopisuje a tak dále. Vy v podstatě říkáte, že by v rámci hodnocení učitelé měli přihlížet nejen k těm výstupům, ale i k dalším okolnostem, zejména u té online výuky. Jaké jsou ty další okolnosti, ke kterým by měli učitelé přihlížet? Jejich velké množství. Určitě jde o to, jak moc se ten žák zapojuje do té distanční výuky. Jakým způsobem vlastně sám reflektuje tu svou dovednost, co se naučil, co se nenaučil, jak je schopen k tomu, k té situaci, ve které se nachází, přistoupit konstruktivně. Je to něco, co mnozí učitelé popisovali, že najednou v těch třídách se změnily žebříčky těch žáků. Že žáci, kteří byli průměrní anebo i podprůměrní, se stali docela šikovnými v průběhu distanční výuky. Tak to jenom ukazuje i těm učitelům, zažili tu zkušenost, že to spektrum toho hodnocení, které mají i v běžné výuce, by mělo být mnohem širší, aby právě postihlo mnohé schopnosti těch žáků, které se v té výuce jaksi distanční třeba například dobře projevovaly. Samostatnost v práci, schopnost řešit některé věci navíc a podobně. Naopak neschopnost donášet včas věci nebo respektive zasílat včas úkoly nebo vůbec reagovat, dávat o sobě vědět. A to všechno by samozřejmě bylo optimální, aby bylo souhrnem kritérií pro hodnocení. Tak, aby ten žák věděl, že není hodnocen jen na základě toho, jak obstál u zkoušení, jak obstál v nějaké písemce, ale že to je skutečně soubor mnoha dovedností, které on v rámci těch situací, ve kterých se nacházel, mohl projevit. A když to takhle postavím, tak najednou přestanu mít problém s žáky, kteří jsou slabší, protože budu vlastně si uvědomovat, že to zvládání těch těžkostí u nich může být mnohem jaksi pracnější, takže ten výsledek sice vypadá hůř, ale vlastně to úsilí, které ten žák tomu věnoval, je velké a já
můžu s klidným svědomím ho spravedlivě ohodnotit, protože závěrečné hodnocení by mělo být jaksi z principu spravedlivé. No a jak v takovémhle případě hodnotit žáky ze sociokulturně nepodnětného prostředí nebo prostě žáky, kteří se té online výuky v posledním půl roce nezúčastňovali, i když třeba možnosti měli? To je náročné. Nebudu říkat, že to je jednoduchý pro ředitele a pro ty, hlavně pro ty pedagogy. Ale obecně doporučuji moc nerozlišovat to, jestli ten žák objektivně nebo subjektivně se do té výuky nezapojoval. Ono je to někdy skutečně úplně jednoznačné. Potom dejme tomu ano, kdy se ten žák prostě té výuce vyhýbal. Ale velmi pravděpodobně to je tak, že ten žák má problémy doma, protože třeba je jenom s jedním z rodičů, ten rodič ho výchovně nezvládá a ten žák prostě byl schopen jedině ve škole nějakým způsobem pracovat. Potom, jestliže bych šel se na tu druhou škálu, jsou žáci, kteří by rádi chodili do školy a jsou docela snaživí ve škole, ale jak žijí v nějakých rodinách, které nemají připojení a tak dále, tak prostě vlastně velmi strádali. A teďka moc bych se nezabýval tím metrem, co je horší a co je lepší. Všichni žáci vlastně trpí v celé té skupině a škola by měla udělat a měla dělat v tom uplynulém období maximum pro to, aby je vtáhla do té výuky, aby je nestratila. Což mnohé školy dělaly, včetně jaksi až drastických metod komunikace se spodem a tak dále, ale mnohým školám se to dařilo především formou nějakých individuálních konzultací, že je vtahovali aspoň jednou na týdně, nebo v odpoledních hodinách měli aspoň jednou týdně distanční výuku, aby ti rodiče, kteří přijdou z práce a ten žák se prostě je natolik neschopen se tomu zapojit včas, tak aby prostě aspoň nějaké spojení s ním bylo a nějaká práce mohla být odvedena. No a potom je samozřejmě potřeba věnovat se tomu, co ten žák je ochoten, co všechno dělat v rámci těch kritérií, tak jak jsem o nich už mluvil, tak abych jaksi nehodnotil to sociální prostředí, ale hodnotil tu skutečnou kvalitu té práce toho žáka, nejenom tedy výsledky, které odevzdal, ale i to, zdali do toho přistupoval aktivně, či naopak ve velké lenosti, zdali využíval, když už jsme ho měli na individuálních konzultacích, jestli v těch individuálních konzultacích fungoval nějakým způsobem. To znamená, bude to náročné a jsme si toho vědomi, na druhou stranu bude určitě vhodné těmto žákům se věnovat v tomto období ve zvýšené míře. Poslední otázka. Jak hodnotit praktické vyučování? Praktické vyučování je velký problém, ale bavíme-li se tady o středních školách a o praktické výuce, tak bude asi záležet obor od oboru. Jsou obory, kde ta praktická výuka se dala částečně přenést do distančního prostředí. Víme o tom a v televizi byly záběry v některých i oborech ryze praktických se část té výuky přenesla do toho distančního prostředí a doma žáci mohli něco dělat. Ale jsou potom obory, kde se nedalo přenést vůbec nic. Některé jaksi složité IT zařízení, to ten žák nemá doma, prostě jako to počítač má, ale nemá tohleto. To znamená, tam naštěstí už je možnost, aby probíhala praktická výuka. Víme o školách, že v době praktické výuky, v době distanční výuky, tam přinesli maximum toho, co se dalo teoreticky nějak odučit. A budeme doufat, že ta ztráta velká, která nastala u těch žáků toho důsledku výpadku té praktické výuky, bude v průběhu tohoto, respektive příštího roku, dohnatelná.
je nad tím pořád otazník a v odborné komunitě se jaksi běžně hovoří o tom, jestli vlastně vůbec ti žáci jaksi doženou všechny ty praktické dovednosti v oborech té skupiny H, kde těch praktických dovedností je velké množství a kde si to skutečně musí odzkoušet a kde to je vlastně o počtech hodin, které si ten žák šáhl na tu manuální práci a něco dělal, aby ten návyk si vytvořil, aby tu dovednost vůbec jaksi upevnil, tak je pořád s otazníkem, do jaké míry se tohleto vůbec tím školám podaří. A je jasné, že hodnotit se musí jenom to, co se reálně ti žáci mohli, čeho se mohli zúčastnit. To znamená, ano, hodnocení praktické výuky za letošní rok bude značně ovlivněno tím, co se reálně, čeho se ty reálně ti žáci mohli vůbec zúčastnit. Tenhle školní rok byl pro učitele v mnoha aspektech hodně náročný. Jednak museli zvládnout prostě online výuku, i když s tím předtím neměli žádné zkušenosti. Nyní musí zvládnout rotační výuku aktuálně. Otázka hodnocení nebude jednoduchá a nebude se to týkat samozřejmě jenom toho praktického vyučování. Já jsem moc rád, že i Česká školní inspekce se podílela na doporučeních ministerstva školství a je to tedy například v tom metodickém materiálu, který najdou diváci pod tímto webinářem, ale i formou například osobních konzultací, které Česká školní inspekce poskytuje. A další podporu zase poskytuje Národní pedagogický institut. Víme, že to je hodně těžké, ale pozorujete jako Česká školní inspekce nějaké příležitosti v oblasti například zavádění formativního hodnocení, o kterém jsme tady víceméně mluvili, nebo i v jiných oblastech? Přinesl ten rok, který byl rozhodně těžký, i nějaké příležitosti ke změně směrem k lepšímu? Já teďka možná budu znít příliš optimisticky, ale já prostě jsem vlastně rád za to období. Bylo strašně, je strašně ještě pořád nepříjemný. Komplikuje mnoha lidem ten život, ale není to způsobené jedním člověkem. To bychom všichni jako měli vůči tomu negativní. Ale prostě je to skutečně situace, která tady nastala a v té oblasti vzdělávání to přineslo spoustu impulzů, které mohou vyústit v pozitivní dopady. Ať už to bude proměna kvality toho hodnocení, ať už je to proměna způsobu výuky, kdy si mnoho učitelů uvědomilo, že ten styl výuky, který měli, vlastně v tom digitálním prostředí přestal fungovat a začali hledat jiné cesty. A my doufáme a budeme se na to dívat s odstupem v průběhu dalších let, že se mnohé z těchto návyků a z těchto zkušeností, negativních zkušeností vlastně, to jsou strašně nepříjemné věci, když zjistím, že mi něco nefunguje a musím to změnit. Ale vede to k tomu, že to změním a my se budeme dívat, do jaké míry co se to v té pedagogické komunitě udrží a naopak to bude jaksi se projevovat mnohem silněji. Abych třeba připomenul i práce s obsahem, kde najednou školy začaly řešit, co je podstatné a co je nepodstatné a to nepodstatné vyhodit ven. Prostě těch momentů, které byly problematické, ale velkou příležitostí je zrovna v té pedagogice obrovské množství a pro mě bylo už loni velkým potěšením vidět, jak obrovská kreativita na straně pedagogů. A byť nemůžu říct, že to jsou všichni a vím, že jsou školy, kde je to velmi smutné a problematické, tak ale přesto celkový dojem vždycky z toho mám velmi pozitivní. Děkuju vám moc za optimistická slova na závěr. Přeju hodně pracovních úspěchů a těším se na nějakém dalším webináři věnovaným zase třeba problematice hodnocení nebo i jiné problematice. Mějte se moc hezky. Děkuji moc za pozornost a přeju všem hodně úspěchů v tomto náročném školním roce, ale i v těch dalších.
Naschledanou. Naschledanou.